tak kouše se těžko. Tato porážka doma 1-3 s Chrudimí. Ale rozhodně se to zase koušel lépe než minulý týden. Protože je porážka. Minulý týden jsme v tom Trutnově prohráli zaslouženě, protože náš výkon nebyl dobrý. To nasazení, ta týmovost a všechno to minulý týden nebylo dobrý. Zhodnotili jsme si to, vyříkali. Dneska musím klukům poděkovat, protože to jejich nasazení a všech těch hráčů přístup byl skvělý. A o to víc mě hrozně mrzí, že jsme to dneska nezvládli, když si to jako opravdu, myslím si, že zasloužili. Ale fotbal je prostě o detailech a my jsme vlastně v těch rozhodujících situacích nebo prostorech prostě nebyli tak aktivní nebo důrazní jako soupeř. No. Myslím si, že ten začátek zápasu se nám relativně dařilo tak, jak jsme chtěli. Ujali jsme se vedení. Bohužel potom jsme se trošku zatáhli. Soupeř nás začal přečíslovat v krajních prostorech. A začal se dostávat do tlaku, který vyústil ve dvě branky. Jsme bohužel byli pasivní a i ty goly byly trošku teda ze štěstím, řeknu. Ale potom jsme poločase zareagovali, trošku jsme to přehodili a pomohli střídající hráči a byli jsme potom odvážnější, začali jsme napadat, začali jsme dostupovat 1-1, začali jsme získávat prostě všechny souboje, odražený balóny, začali jsme se tlačit do zakončení a bohužel prostě buď nám chyběl krok, nebo nám chyběla přesnost. Po případě jsme šli asi dvakrát sami na golmana, tam nám chyběla trošku kvalita. A nebo jsme mohli možná řešit i lepší situaci, no a místo toho, abychom prostě alespoň vyrovnali, když tam to zrovna bylo i na otočení, tak jsme si nechali bohužel dál góla třetího ze standardky. A ten zápas se de facto rozhodnul, ale zase jako poděkovali jsme klukům, protože klobouk za to, že bylo 20 minut do konce, mohlo je to položit, tak mladý tým, ale kluci prostě nesložili zbraně, i když už jsme hráli hodně na riziko, teda jako bylo to harakiri, ale ty kluci se dostávali znova do náběhu, znova do šancí a bohužel prostě jsme nedali góly. Takže asi tak. Fanoušky pozveme na domácí utkání. Jo, příští týden. Spoje. Příští týden hrajeme neděli tradičně doma od půl pátý a soupeřem jsou Spoje, který jsou 4 body před námi a tam už věřím, že se to otočí, pokud samozřejmě přistoupíme k tomu zápasu jako dneska. Tak jo, ať se daří, díky. Díky.